Krásný večer, vážení milí posluchači, vítám vás u komentovaných zpráv. Vedle mě sedí Vladimír Kapal. Vladimíre, já tě tady vítám vedle sebe. Já tebe taky. A jak jsem říkala, čekej nás komentované zprávy. Dnes máme 12.8.2018, neděle 20.00. A jako obvykle v tento čas jsou naše komentované zprávy. Tak, tak. My jsme tady v pátek spolu seděli a probírali jsme kauzu konfliktu na koupališti v Dubí. A tato kauza nabírá jaksi nový směr, nebo žije si dalším životem. A to díky tomu, že samozřejmě se do této kauzy také zapojily romské iniciativy. Konkrétně v tomto případě prý se konflikt na koupališti odehrál úplně jinak a jsou noví svědkové nebo svědci. Zcela jiným způsobem popisuje incident na koupališti v Dubí, svědci popisují, které oslovil server no kdo jiný romea.cz. Podle něj romských svědkyň, nejen romských svědkyň, neproběhla událost tak, jak dosud zaznívalo v médiích, já se to takhle zvětším. Tak konflikt podle nich odstartovala agresivní reakce v uvozovkách bílé ženy na obyčejné cákání vody mezi dětmi. Server Romea, který přináší informace o dění ze světa Romů, oslovil ženu, jejíž syn měl podle druhé ženy údajně topit jiné dítě. Právě tato dětská potyčka měla být příčinou následného incidentu. No a pak už teda vysvětlují, jak vlastně velice mírumilovné dvě ženy se dostaly do konfliktu právě s touto odporně se chovající bílou ženou, která odhodila jenom cákajícího se chlapečka, který nikoho netopil. Ona zřejmě si to asi vymyslela, to dítě tam jenom cákalo a proto došlo k jakémusi incidentu, při němž byla jedna cikánka, ne matka toho dítěte, ale byla obviněna z agrese vůči této bílé ženě. No a pak to následovalo tak, jak jsme tady již probírali, a vrhlo se tam ne 7 cikánských mladíků, kteří tam zdevastovali bílého chlapce, ale pouze 5, který on si vlastně za to mohl sám. A zřejmě asi ta krev, to byla asi malinovka, která tam tekla v tom bazénku. Takže vypadá to tak, že vlastně si to všechno přivodili právě naši přizpůsobiví občané. Nikoli nepřizpůsobiví. Ona, ta Romea, tam taky napsala, že není pravda, že těch 5, ale bylo tam podle svědků, který tam jsou k dispozici videa, taky bylo 7 nebo 8 dokonce. Tak takže prý to zranění, že prý to zranění, že tyhle ty cikáni se do toho vůbec nezapojili a že všechna tato zranění tomu klukovi způsobila ona jedna cikánská žena. Přitom ale policie to vyšetřuje a má svědecké výpovědi a videa natočené na telefonech, jak ti cikáni ho drželi a ostatní do něj mlátili, včetně těch dvou žen. Právě proto byla nejagresivnější ta jedna žena a svědci čeští, kteří nelžou tak jako cikáni, protože, co si budeme povídat, cikán nikdy neřekne pravdu, v životě ne, a tak to samozřejmě podle Romea.cz bylo obráceně. Jistě si pamatujete, vážení posluchači, na někdejší případ v Tanvaldu, kdy jeden důchodce, podnikatel, měl napojený systém hlásení vloupání do skladu svého zboží, tak tam přijel a tam kradli 2 cikáni. On je vyhodil, nebo chtěl vyhodit z toho svého skladu, kam se mu vloupali násilně. Oni ho napadli nožem, pořezali ho na krku, seděli na něm, chtěli ho podříznout a tomu důchodci se naštěstí podařilo vytáhnout legálně drženou pistoli,
jednoho toho, který na něj klečel a podal ho do krku, tak zastřelil a toho druhého zranil. Podle vyšetřování policie, a to i při pozitivní diskriminaci, bylo stíhání proti tomuto muži zastaveno, protože bylo policií vyhodnoceno jako nezbytná obrana při útoku na zdraví a život. A co napsala Romea? Že to byla rasistická vražda, že to bylo všechno jinak, že oni ti chlapci tam nic nekradli, že se tam šli jenom podívat a že tento člověk tam přišel a začal do nich střílet a zabil je, rasista, já nevím, co ještě. Prosím vás, kdyby takto působili, tak jako tato organizace Romea.cz, ten server, kdyby takto lhali, vyloženě trestně lhali nějaké necikánské servery, tak už by se dávno proti ním vedlo stíhání pro lži, pomlouvání a já nevím proti čemu ještě. Takže jestliže to bylo v tom Tanvaldě tak, jak to vyhodnotila policie, tedy opačně, naprosto opačně, než psala Romea.cz, tak v tom Dubí to bylo naprosto opačně, protože cikáni, a všichni to víme, ti lžou, lžou a nic jiného, než lhát neumějí. Tak já doufám, že to bude dostatečně zdokumentováno tím, že to lidé natáčeli. Ano, na policie požádala lidi, co tam byli, aby jim poskytla, jestli tam mají nějaké fotografie, a některé z nich už byly zveřejněny. Já jsem viděl fotografie, jak tam ty cikáni to kamlátějí. A dokonce někteří z těch přihlížejících žen to natočili na mobilní telefony. Takže já jsem přesvědčený o tom, že to je přesně tak, jak to řekli ti Češi, a ti cikáni jako obvykle lžou. Jako obvykle se chovají účelově. Jinak to neumějí. Tak a v další zprávě se podíváme na to, jak se Angela Merkelová objevila a jak se nám vyrojila. Deus ex machina. A okamžitě začala perlit. No a pojď, co říká. Říká, že Evropská unie musí vytvořit spravedlivý systém rozdělení migrantů nezávisle na jejich zeměpisné poloze, prohlásila německá kancléřka Angela Merkelová. Dublinský systém je nutné vylepšit. Teoreticky nemohou přijíždět do Německa migranti, kteří přijeli do Španělska, ale to neodpovídá skutečnosti. Všechny evropské země musí vypracovat spravedlivý systém a organizovat společně návrat v první řadě těch lidí, kteří nemohou zůstat na evropském území, řekla Merkelová na společné tiskové konferenci se španělským premiérem Pedrem Sanchezem, socialistickým premiérem, podotýkám. Připomněla, že příslušné dohody existují s Libií a Tureckem, nyní se koná jednání s Marokem a Tunisem, je plánováno jednání s Alžírem a také s takovými zeměmi původu migrantů, jako je Senegal. Každá země má svá očekávání a Evropská unie musí společně pracovat nad tématem návratu. Ti, kteří mají právo zůstat, musí být spravedlivě rozděleni mezi zeměmi Evropské unie. To je tak, když si někdo někoho pozve a pak by rozděloval, viď? Mm. Zatím jsme nenašli řešení, ale jsme si jisti, že potřebujeme spravedlivý systém rozdělení, dodala předsedkyně německého kabinetu ministrů. Řekla, že migrační problém Evropy je společnou výzvou pro všechny a dodala, že nemůže být spojen se zeměpisnou polohou té nebo jiné země. Není to problém jedné, dvou nebo tří zemí, jelikož pro nás všechny je výhodný volný pohyb v Evropské unii. Všichni na sebe musí vzít odpovědnost a pracovat na hledání řešení, řekla soudružka Merkelová. Tady vidíme, jak lže. Dnes prohlásila, že se musí na Dublinském protokolu pracovat a pokračovat. Včera, když byla u španělského krále první den, prohlásila, že Dublin je mrtvý. A já bych to asi komentoval tak, že Angelu Merkelovou neskutečně štve, že země Vyšegrádské čtyřky si ještě tu svou integritu a v podstatě nenapadnutí tím
útokem těch vandalů arabských a především těch afrických, takže si je sem v takové míře jako západní Evropa nepustili. Proto o tom hovoří. Strašně jí to štve a nejradši by bylo, aby jsme byli taky zničení, jako je zničené Německo. A je to všechno jenom pokračování k tomu, aby nad Evropou byl vyhlášen chalífa. A ta Evropa přestala tak, jak ji známe, existovat. Ale než najdeš další zprávu, ještě tady řeknu, Maroko, já nevím, jestli to budeš, máš připravené, zavedlo fantastické opatření proti migrantům. Jak známo, z Maroka, které je jenom 14 km na tam ty španělské dvě enklávy, Ceuta a ještě někde, ještě druhá, tak to je na španělské pobřeží jenom 14 km přes záliv. A tam se soustředují ti migranti ze subsaharské Afriky, které tam ženou ty neziskovky s vidinou prachu, dodávají jim ty motorové čluny, teda ty nafukovací čluny s tím motorem. Takže jenom do letošního začátku srpna do Španělska přišlo 21 tisíc migrantů, zatímco za celý loňský rok 9800. A co udělalo Maroko? Co udělalo Maroko? Maroko vyhání uprchlíky od Středozemního moře. Perfektně. V poutech je vozí na jih. Marocký svaz pro lidská práva AMDH tvrdí, že bezpečnostní složky vyvezly stovky migrantů z pobřežních regionů na severu Maroka do jižně položených oblastí. Zničeno bylo také několik tábořišť u Melily, tedy španělské enklávy na severu Afriky. V poslední době se stále více migrantů snaží dostat do Evropy přes Maroko. Za letošek z této země do Španělska dorazilo 28 tisíc běženců. 28 už, dokonce. Už v srpnu se jejich počet dostal na úroveň celého loňského roku. Od poloviny minulého týdne se konají razie ve městech Tangr a Nador. V samotném Nadoru bylo podle AMDH zadrženo přes 600 lidí, z nichž většina pochází ze zemí ležících jižně od Sahary. V autobusech pak byly odváženi směrem na jih. Část z běženců měla pouta. Někteří z nich pak byli vypuštěni nedaleko města Tiznit, ležícího asi 800 km na jih od pobřeží Středozemního moře. Jiné autobusy dovezly nedaleko alžírské hranice. Ti, co mají ti pouta, tak to byli agresivní jedinci, kteří se chtěli prát, tak ty marocké bezpečnostní síly se s nima vůbec nepárali, zbyli je a nasadili jim pouta, a dokonce oni si stěžovali, že jsou porušována jejich lidská práva. Takže oni můžou napadat bezpečnostní složky marocké a když se brání, a nakládají s nimi jako se zločinci, tak jak by se mělo nakládat se všemi migranty po celé Evropě, tak si stěžují na lidská práva. A tady je jasně vidět, za čí peníze a kdo zatím je. Sorešovy neziskovky, jeho fondy a benevolence zrádných politiků po celé Evropě. Ano, to máš pravdu. Měli bychom tam tu zprávu také k tomu mít nějakou, ale teď se podíváme na Salviniho. My taky jsme ho měli v pátek tady na programu s tím, že jsme tvrdili, že Salvini nezradil a ano, Salvini je pevný ve svých krantflecích, i když to má velmi těžké. Má to velmi těžké, ale nemůžeme dát na slova někoho, kdo to nemá to úplně tak v hlavě srovnané. Nemá informace. Tak, podíváme se tedy na toho Salviniho. On promluvil o migrantech a islámu. Říká, je to šílené, sám vidím, jak se u nás muslimům žije. Nekontrolované přistěhovalectví vede k chaosu, rasismu a sociálním konfliktům, tvrdí italský ministr vnitra Matteo Salvini. Přesto prý ale migraci úplně neodmítá. V pátečním rozhovoru pro italská média uvedl, že jedinou protilátkou na rasismus je regulovaná migrace. Řádná imigrace zaručuje práva jak Italům, tak i přistěhovalcům, na rozdíl od nekontrolované imigrace z posledních let, která má za následek chaos, řekl Salvini v rozhovoru pro deník La Nuova Bussola Quotidiana. Quotidiana, ano.
Jedinou protilátkou proti rasismu, a Italové jsou cokoliv jiné rasisté, je vrátit se k dodržování zákonu a předpisů a sledovat, kdo stoupí a kdo opouští tuto zemi, vysvětluje. Salvini také uvedl, že dál pracuje na splnění svého slibu týkajícího se repatriace migrantů, kterým byl odmítnut azyl. Prý ale bojuje s odporem v některých ze zemí původu. Musíme tvrdě pracovat a dělat to, co jiní v minulosti nedělali. Situace je taková, že v současné době máme dohody se 4 zeměmi a jen jedna z nich funguje dobře. Jde o Tunisko, se kterým máme 2 čártrové lety týdně, uvedl Salvini. Existují prý také ale absurdní situace se zeměmi, jako je Bangladéš a Pákistán, z nichž přicházejí tisíce lidí, řekl. A tyto země pak podle něj umožňují repatriaci jen tím způsobem, že se individuálně řeší jeden migrant po druhém. Měli bychom je posadit na pravidelné lety jednoho po druhém, každého s dvojčleným policejním doprovodem. Je to šílené, postěžoval si Salvini. Takže musíme pracovat, cestovat, mluvit s těmi zeměmi, obnovovat dohody, dělat nové. Už jsem byl v Libii a Egyptě a teď chci jet do Maroka, Tuniska a Alžírska, vysvětluje. Pokud jde o hrozby, které představuje radikální islám, Salvini uvedl, že kromě boje proti islámskému terorismu je nutná také ochrana našich hodnot a naší identity, což vyžaduje regulaci islámské přítomnosti a islámských organizací v Itálii. Je zřejmé, že fanatická interpretace Koránu je neslučitelná s našimi hodnotami svobody a s křesťanskými hodnotami, řekl. Jako otec jsem se osobně ve škole setkal se situacemi matek, kterým někdo brání učit se italsky nebo pracovat. Potkal jsem dívky, kterým brání dělat gymnastiku s chlapci nebo chodit na oslavy narozenin s chlapci, tvrdí ministr. Bohužel určitý typ islámu se getoizuje a je neslučitelný s naší společností a mě udivuje, že někteří v katolické hierarchii se chovají, jako by tomu nerozuměli, postěžoval si Salvini. Já bych jenom uvedl na pravou míru ten páteční takový zmatený to, že Salvini zrazuje. Víte, ono, vysoká politika je obchod. Musí člověk, aby vyhrál velký obchod, něco obětovat. A Salvini to dělá velice dobře. On chce repatriovat, to znamená vrátit 500 000 ilegálních migrantů, ale na druhou stranu se migraci nebrání a chce zřizovat přímo na africkém pobřeží jednotky nebo stanice, kde by se vybírali vhodní migranti. To znamená za prvé ti, kteří to opravdu potřebují. Nebo a to jsou oni nutní. Nikdy nespochybňovali, že jsou lidé, kteří jsou opravdu ano, v ohrožení života. Ale hlavně, kteří pod okamžitým návratem podepíší, že budou dodržovat evropské, nebo v tomto případě italské zákony a normy života. Čině nastavit jiné, parametry. Tak... Nastavit parametry mimo jiné tím, že nebudou vyznávat práva šaria a ten medinský Korán. Takže tady se jedná o to, že do toho Airbusu, jak ona dáma prohlašovala se v ideálním, 500 lidí, a oni by přivezli 500 lidí, kteří by se museli chovat slušně, jinak by šli zpátky okamžitě podle smlouvy, kterou by podepsali, pokud umí psát, a zbavili by se toho nejhorší, té nejhorší zběře, která se tam ilegálně nadspala. A největší problémy má Salvini s Nigérií, protože nigerský prezident propustil tu nejhorší chátru ze vězení s podmínkou, že snad do týdne vycestují do Evropy. A ta je nechce přijímat. Stejně tak v Afghánistán, Pakistán. Ty sem chodí ti nejhorší a oni nechtějí zpátky. To se dá řešit jedině jedním způsobem. Nedovolit přistát. A jak to říkal jeden italský poslanec, jeho jméno si nepamatuju, jestli si se o něj pamatuješ, že jediná možnost je potápět ty lodě hned na moři. Berlusconi? Ne, italský europoslanec to řekl. Potápět je na moři. A říkal tam tehdy v europarlamentu, stačí potopit 2-3 lodě
a ostatní se budou bát a nepoplují. A je to pravda. Já si myslím, že Berlusconi by k tomu měl také blízko. Možná, že jo, ale není europoslanec. Není. Ještě zůstáváme u Salviniho a v souvislosti s Prague Pride pochodem, který se tady konal, tato ohavná záležitost. Viděli jsme na Facebooku, o co se jedná. My to odsuzujeme. Je to pochod nenormálnosti a zvrácenosti. A myslím, že každý normální člověk se musí odplivnout, když to vidí, jak i hloupí lidé tam vodí malé děti, aby si asi zvykali na to, co je bude v budoucnu čekat. To jsou lidi hloupí, a také jsem viděla na některých serverech, že je jakýsi kvíz o tom, jestli souhlasíte s tím, aby rodiče jednopohlavní mohli adoptovat dítě druhého partnera. Tady je teda i to, jak se Salvini vyjádřil k tomuto problému. Italský ministr vnitra Matteo Salvini se postavil proti tomu, aby oba členové homosexuálních párů měli stejný nárok na rodičovství dítěte. V Itálii není povoleno náhradní mateřství a dvojice stejného pohlaví nemohou adoptovat děti. Schválení náhradního mateřství a podobných děsů nynější vláda nezvažuje, řekl ministr vnitra. Salvini oznámil, že nařídil změnit formulaci žádosti o průkaz totožnosti nezletilých tak, aby se oba členové dvojice stejného pohlaví už nemohli prohlásit za rodiče dítěte. Jeho pokyn se ale patřičně příčí platným zákonům a soudním výnosům, napsal dnes deník La Repubblica. Dozvěděl jsem se, že na webu ministerstva vnitra jsou žádosti o elektronický průkaz totožnosti pro nezletilé kolonky rodič 1 a rodič 2. I hned jsem nařídil změnu webu a znovu zavést vymezení otec a matka. Je pravda, že se mu podařilo zatím, že jsou tam rodiče, ale ten boj ještě není dobojován, protože na určitých úrovních jsou socialističtí úředníci, kteří jsou nějakým způsobem naprogramovaní. Takže zaplacení. Ten boj a zaplacení, takže ten boj bude ještě trvat. Bude trvat, protože si musíme uvědomit, jak dlouho ty socialistické vlády, které ničily Itálii podobně jako celou Evropu, jak tam byli u moci a Salvini je tam chvilku, na tu chvilku udělal velkou práci a já jenom lituji, že ona Liga nebo Lege, dřív se to jmenovalo Liga Severu, takže nevyhrála volby, protože se domnívám, že Salvini by byl správným premiérem, což nemohu říct o Contem. I když on se nestaví proti výloženě, proti Salvinimu, ale spíš tak kličkuje. No a pak je tam prezident, který je stejně jako na Slovensku Kiska na druhé straně než premiér. Je to neštěstí Itálie stejně jako třeba Slovenska. Ale ještě k tomu Prague Pride. Já jsem dneska četl vyjádření a obávám se, že i když to není na svobodném rádiu zvykem, že to musím interpretovat tak, jak to řekl prezident Zeman. A já mu dávám za pravdu. Jestliže někdo, řekl Zeman, chce získávat demokraticky nějaká práva, nemůže to dělat za pomocí vystavování nahé prdele. Jo, je to pravda. Takhle to prohlásil Miloš Zeman, myslím, dneska jsem to četl. Je to tak. A naprosto s tím souhlasím. Ono totiž na hrubý pytel hrubá záplata. Jinak, co se týče, já jsem viděl taky ta videa a já jsem byl konsternován, že v tom pochodu šly třeba matky s kočárkama s dětmi. No, tom jsem mluvila, že no, tam chodili rodiny se podívat je, na průvod. Ale oni šli v průvodu, kdyby se tam stáli na chodníku, ale oni zřejmě mají vymýdlený mozky, tak podle toho komunistického hesla ten, kdo stojí na chodníku, nemiluje republiku. Jak se to křičelo na 1. máje, takže šli matky s dětmi, tedy heterosexuální, aspoň domnívám se, a podporovali tuto zvrácenost a zlůdnost. Domnívám se, že by bylo potřeba pořádného exorcismu, tak jako jsme to absolvovali to asi 2 roky.
A mně se to teda moc líbilo. Opravdu jsem si připadala tak jako očištěná. I ten Václavák byl takový hned pozitivnější. Máš na mysli akci byzantského patriarchátu? Mám. Který vykropil svěcenou vodou místa, kudýma Prague Pride procházel. A také lidi. Všichni, kdo byli kolem. Spousta lidí se k tomu průvodu přidávalo. Dávalo jim za pravdu. Povedená akce. Dávalo jim za pravdu. Máme jenom mezi námi v plánu o této akci příštím pořadu s pány biskupy hovořit. Tak a podíváme se teď do Francie. Le Monde říká: skandál v Elysejském paláci. Pravou ruku Macrona obvinili z korupce. Také jsme mluvili o tom, jak Macronova popularita se stává nepopularitou. Tak tohle bude další hřebíček do rakve. Nad vládou francouzského prezidenta Emmanuela Macrona se vznáší další politický skandál, informuje deník Le Monde. Nezávislá protikorupční organizace Anticor obvinila šéfa administrativy Elysejského paláce Alexise Collera ze zneužívání rodinných vazeb na státním postu. Uvádí se, že Alexis Coller v letech 2010 až 2012, kdy byl členem dozorčí rady města Le Havre a pracoval po boku primátora Eduarda Filipeho, což je současný předseda francouzské vlády, měl schválit řadu smluv mezi plavební společností MSC a přístavem Le Havre. Přitom zakladatel a ředitel MSC byl jeho příbuzným. Kromě toho v roce 2014, tedy o dva roky později, Coller požádal o povolení opustit svůj post a převzít funkci finančního ředitele ve společnosti MSC. Uvádí se, že zpočátku byla Collerova žádost zamítnuta, nicméně v roce 2016 se mu podařilo obsadit jednu z nejvyšších pozic ve společnosti svého příbuzného. Jak informuje zdroj Mediapart, díky němuž tento Collerův konflikt zájmu vyplul na povrch. V uvozovkách pravá ruka Macrona až do poslední chvíle svůj příbuzenecký vztah s vedením dané společnosti tajila. Deník Le Monde uvedl, že protikorupční organizace Anticor odeslala Národní finanční prokuratuře celkem dvě žaloby, v nichž Collera obvinuje z nezákonného sledování vlastních zájmů, zneužívání úřadu a pasivní korupce. Herkot, to by se tady hodilo na spoustu politiku. Víš, co je tragédie evropských národů a vůbec světových národů, že se nedokáží poučit. Pamatuješ, když jsme se bavili s Etiennem v tom hotelu, jak si stěžoval, že tehdy byl prezidentem Hollande a jak si stěžoval, že on, socialista, oblbnul lidi, jak se budou mít dobře, jak se jim bude zlepšovat život. Neměli rádi. A potom, jak ho nenáviděli. A to též udělali i teď, že uvěřili Macronovi, Niemandovi, který se objevil z ničeho nic, a dali mu své hlasy. A to jenom proto, aby si uchránili těch pár uškudených eur na svých účtech, protože Marine Le Pen tvrdila, že pokud by ona stala se prezidentkou, takže by dělala kroky vedoucí nejdřív k duální měně, tedy na jedné straně euro, na druhé straně frank, a postupně by euro zrušila a navrátila by se k čistě národní a čistě státní měně franku, protože jenom státní měna může vychylovat a bránit se tak eventuálním finančním krizím. A to třeba, já nevím, devalvaci a tak. Ale jakmile je euro, tak když něco vypukne, tak to jede jak po namydlených schodech. A právě to byl jeden z důvodů, proč Marine Le Pen ve druhém kole, když se dostala do duelu s Macronem, neuspěla, protože ty připodělaní frantíci, kteří měli tady pár euro na škudlených, tak se báli, že oni přijdou, a tak radši volili Macrona, který tvrdil, že zachová euro. Teď to vidí, bohužel, já nevím, na jak dlouho to má, myslím, že na 6 let je to ve Francii, takže se mají na co těšit. Jestli za 6 let ještě ty volby budou, jestli tam už nebude vládnout nějaký chalífa. Tak
Další zpráva. Té se trošku zamyslíme nad tím, proč vlastně ta migrační vlna je tak úspěšná. Proč se pořád proudí migranti? Proč jsou lidi, kterým to vyhovuje? Proč tedy? Kriminální špinavé metody vydělávání peněz, azylový průmysl v Evropské unii. V Německu existuje rozsáhlý azylový průmysl, který kriminálně vydělává na uprchlické krizi stovky milionů eur. V menším rozsahu pracuje například i ve Francii, Rakousku a Itálii. V menším, protože neboť nejvíce utečenců přijalo a zlákalo právě Německo a pozvala je tam Angela, jak jsme mluvili. Tento průmysl se dokonale etabloval a rozmáhá se neřízeně jako zhoubný nádor. Z množství skandálů kolem tohoto problému uvedeme alespoň nepatrnou část. Kritičtí občané i investigativní novináři o nich mluví a píší pouze několik málo médií a nepoplatných politickým elitám je publikovalo, ale potom se okamžitě ocitnou pod palbou těch, kteří to zatajují a následně je dehonestují a onálepkují jako rasisty, neonacisty, nebo v nejlepším případě je označí za ty, kteří jsou zmanipulovaní a které svedla AFD. Heslo azylového průmyslu zní lehce, rychle a pohodlně zbohatnout, vydělat skvělé, mít skvělé zisky s bídou a ubohostí, kterou vyrobil a neustále vyrábí Západ v Orientu a v Africe. Zhoubnost azylového průmyslu spočívá v tom, že se navenek staví jako mimořádně sociální a humanitární a pomáhající, ale za kulisami nemilosrdně a bezohledně schrabuje miliony. Ani velké koncerny nevydělávají tak nebo nemají takové obchody jako tento průmysl. Měsíčně stojí jeden migrant německého daňového poplatníka 3500 eur. Pokud by v roce 2015 přišlo do Německa, kdyby přišel pouhý milion utečenců, tak to udělá 42 miliard eur. Přitom jsou ještě nespočítané školy, školky, mnohé úseky, cest, mosty a další infrastruktury ve velmi špatném stavu. A na to německý stát ale nemá peníze. Takže to porovnání víc jak půl milionu dětí v Německu trpí hladem a v současnosti žije v Německu kolem 14 milionů lidí pod hranicí nouze nebo bídy, tedy 16% obyvatelstva, ale to Merklovou nezajímá. Ona v uvozovkách boduje ve světě s milosrdenstvím, ale pouze vůči jiným etnikům. Takže to je část článku z SK, slovenského SK zprávy. Tak jenom se přečetla. Je to velmi dlouhé, ale jenom to porovnání, jak vypadá sociální situace. Podstata je v tom, těch vydělávání těch milionů, že valná většina těch peněz, který patří těm migrantům, jim je sebraná právě těmi neziskovkami. Samozřejmě, dá to se strašně vydělává. A je to přesně ten samý způsob, jaký je tady u nás ti obchodníci s bídou, kteří si koupí barák nějaký starší, činžák, udělají z toho ubytovny pro cikány, dají jich tam třeba 15 do jednoho bytu a udělají s ním každým s jedným s člověkem udělají nájemní smlouvu, protože ten každý člověk dostává příplatek od státu na bydlení a oni, jedna rodina, třeba 15 člená, potom musí zaplatit za jeden nebo dvě místnosti tomuhle tomu podnikavci s lidskou bídou ze státních, to znamená z našich zdaněných peněz, musí platit šílené peníze a oni na tom vydělávají.
Takhle přesně. To je ten systém, abychom vysvětlili posluchačům, jak vydělávají tímto systémem. Protože oni dostávají dávky. Jak v Německu, v celé Evropské unii jsou ty dávky takzvaně složené. To je několik dávek na různé věci. A jedním z těch dávek je, který dostávají i příspěvky na bydlení, na otop a na tohleto všechno. Tyhle ty příspěvky dostávají ti migranti od státu, ale musí je dát těm podnikatelům s tou lidskou bídou. Ano, bohužel jsou v tom zainteresovaní i politici, kteří vlastní ubytovací zařízení a který přímo tady z toho plynou zisky. A nejenom tom, oni ti politici, svinčtí politici v Německu, přijímají zákony, jako je například zákon, který by měl platit už snad letos nebo příští rok, že pokud má někdo 7 měsíců neobývaný dům nebo byt, je mu zabaven pro migrační účely. A samozřejmě ten člověk nedostane nic a ty peníze potom, co ty dávky se dají tomu správci, zase vydělává se naopak. Taky je znám případ, popisovaný četcem to na nějakém německém se. Ne, poslala mi to jedna naše posluchačka Tana z Německa, že byl hoteliér, který už byl na odpočinku a nechtěl tam dělat hosty, protože mu zemřel nějaký příbuzný nebo co, který mu pomáhal, a oni mu tam násilím nacpali přes 30 migrantů a vážení za 2 měsíce. Za 2 měsíce ten pěkný penzionek takový hotýlek by musel být zbourán bez náhrady pro tohoto, majitele, protože byl tím imigranty totálně zdevastován. A to je přesně, tak se vydělává peníze. Takhle se vydělávají peníze. Tak v dalších zprávách se podíváme... A ještě jednu mi dovol. Tady by tito podnikavci, tyto mafie, neziskovky zatím jsou, politici, všichni tito lidé by měli být stíháni a pozavíráni, aby se to nemohlo dělat, a za prvé a za druhé, politici by měli změnit zákony tak, aby pro ty migranty ta Evropa nebyla rajská zahrada, ale aby to bylo sakra krutý a tvrdý, tak jako pro domorodce. Tak, takže těmito slovy jsme ukončili příspěvek o biznesu s lidskou bídou. Ano. Podíváme se do Afghánistánu. Krvavá bitva s Talibánem, hrozí kolaps města Ghazni, Američané podnikli nálety. Už od noci na pátek trvají boje o afgánské město Ghazni, do kterých se zapojila i armáda USA. Talibán dnes zahájil nový útok na velitelství policie a další vládní budovy. Detaily o vývoji bojů jsou podle agentury Reuters nejasné, neboť při střetech byla zničena většina místních mobilních antén. Nicméně samozřejmě tady jsou zprávy. Mluvčí ministerstva vnitra v sobotu prohlásil, že ovládnutí města Talibánem nehrozí. Místní politici ale dnes byli opačného názoru. Talibán podle nich kontroluje velkou část města, pouze sídlo guvernéra, policejní centrála a komplex tajné služby zůstaly v rukou vlády a Talibán se snaží dobít, řekl Reuters regionální zákonodárce. Afgánský náčelník generálního štábu Šarif Jaftali se naopak nechal slyšet, že Ghazni kolaps nehrozí. Přiznal však, že dále probíhají tuhé boje ve snaze vytlačit bojovníky Talibánu. Strategické lokality a centra ve městě jsou pod kontrolou afgánských ozbrojených sil a Talibán se skrývá v domovech obyvatel a obchodech a odolává, řekl. Útok, který začal v pátek v brzkých ranních hodinách, je nejsilnějším úderem Talibánu od května, kdy ozbrojenci téměř dobili město Farah na západě Afghánistánu. Americké letectvo dnes kvůli jeho potlačení podniklo nejméně 4 nálety a místní média informují již o 100 obětí. Doufám, jestli že to tam okomentuješ, zase já k tomu okomentuju. Ještě mám potom zprávu právě o našich. Řeknu jenom, proč se tam drží Američani za pomoci takových šašků, jako je Česká republika. Když totiž mudžahedíni z Talibánu vyhráli nad Ruskem a Rusko odtáhlo,
Tak a Taliban vláda. Podporován Američany. To byl podporován Američany samozřejmě, protože to bylo proti Rusku, ale vyhrál. Tak zlikvidoval obchod s opiem. On zlikvidoval Taliban, protože to je pravověrný muslimský, jsou to pravověrní muslimové, odmítající drogy. Tak on, Taliban, zlikvidoval většinu makových polí. Jakmile se tam nacpali Američani, tak se ten, jakoby říct, se rozrostlo počet obhospodařovaných území makovými poli, tam, co to ovládají Američani, 80krát. Proč asi? No, protože se to odváží, to surové opium, americkými vojenskými letadly. Tak proto tam jsou. Protože drogový průmysl. Je to drogový průmysl. A je takovým nepsaným tajemstvím, že každá vláda z toho získává černé peníze. Každá vláda, Američani obzvlášť. Takže to je ten důvod, pro který zemřeli naši tři vojáci. Aby tam nerušeně mohli v tom Američany ovládaném území ti zemědělci, že nic jiného neumějí, pěstovat mák. Když tady dali makový koláč americké študentce, tak se strašně divila, jak to, že to u nás není zakázaný, když je to mák. No, v Afganistánu je také ta osvobozenecká armáda, připomíná mi to syrskou osvobozeneckou armádu, je to úplně stejný systém, který je takhle aplikovaný v Afganistánu, kdy pod záminkou, že tam podporují demokracii, tak vlastně drží tento stav zatímco permanentní války a chaosu. Ale podíváme se ještě na naše vojáky a údajně odvetu za smrt těchto našich vojáků. Velitelství České armády v Afganistánu má v úmyslu najít organizátory vražd třech českých vojáků a předvést je před soud. Pátek večer to oznámil náčelník generálního štábu České armády generál poručík Aleš Opata. V neděli mluvčí ministerstva obrany oznámil, že během hlídky nedaleko letecké základny Bagrám brzy ráno toho dne zahynuli tři čeští vojáci, a to v důsledku bombového výbuchu sebevražedného útočníka. Čeští vojáci se účastnili nebojové mise NATO. Opata zdůraznil, že česká armáda je připravena pomstít smrt svých třech zesnulých vojáků. Podle generála bude toto rozhodnutí vyžadovat několika měsíční úsilí analytiků a zpravodajských služeb, včetně účasti dalších zemí NATO, podílejících se na afgánské misi, jelikož i jejich kontingenty jsou v neustálém ohrožení. Opata také dodal, že žádný z českých vojáků, kteří se v současné době nachází v Afghánistánu, si po této tragédii nepřál předčasně odcestovat domů. Pražský hrad již informoval, že zemřelí vojáci budou 28. října tohoto roku při příležitosti 100. výročí nezávislosti Československa vyznamenáni medaili za hrdinství. Já jsem když si četl takové pojednání o Gájovi Juliovi Cezarovi, když hovořil k vojákům, kteří v bitvě v Anglii, když spáli lodi, tak chtěli se mu zavděčit, protože tam byl u nich, a chtěli, bojovali tak bez ohledu na vlastní život. A Gaius Julius Caesar jim přitom řekl, statečnost není to, že bojuješ tak, aby jsi byl zabit. To je blbost. Statečnost je tak, aby si přežil boj. Takže jaké pak hrdinství? No, ale další věc. Jsou to svalnaté řeči. No právě, u toho Opaty. Ano. Pomsta, jak to chce udělat? Za každého našeho vojáka 100 Afgánců popravit, jako to bylo Talibánců. No, to je jedno, jsou to Afgánci. On totiž neví, co je to kremní msta. Kolik Talibánců už tam bylo zabito. Měl by si to spočítat, aby ne, věděl. Ne, já chci říct jinou věc. To chce dělat tu pomstu tak, jako to dělali Němci, že za každého zabitého německého vojáka v nějaké vesnici 100 Čechů bylo popraveno. Takhle to chtějí dělat. No, to byly tak silnácké řeči. To právě. Že mě to skoro se bojím. Když já jsem se bavil s těmi vojenskými odborníky, jak s panem Radovanem Víchem, poslancem bezpečnostního výboru, tak s vojenským
analytikem Martinem Kollerem a oba dva říkali, že Opata je schopný voják, že tam je, že to je skoro nejlepší v poslední době je náčelník generálního štábu, což je de facto nejvyšší velitel, ale tato slova mě o tom nepřesvědčují. Kdyby byl ticho, udělal by líp. Udělal by líp. Takhle to skoro vypadá, jak kdyby za tou celou akcí možná třeba má pocit viny, nebo jestli zatím nejsou jeho stopy. Nevím, ale domnívám se, že v tom Afghánistánu, stejně jako v Iráku a všude jinde, tam vládne mlčení. Tam, kdyby se někdo prořek nebo napráskal, kdo zatím je, no tak by ho samotní, ti muslimové by ho podřízli, protože to je zrada. Takže to jsou jenom silácká slova. Já jsem zvědavý, jestli někdy ohlásí, že toho, kdo to zinscenoval, ten bombový útok a toho sebevraha, kdo zblbnul, tak pochybuji, že se někdy ozve. Ale už jenom to, pomsta bude provedena po několika měsíčním úsilí analytiků a zpravodajských služeb, včetně účasti dalších zemí NATO, podílející se na afgánské misi. Tak si nakonec vytipují 2, 3, 4 Afgánce jenom, aby to a řeknou, a to životem. Jsou oni a budeme je soudit. Jo? Tak jako soudili za tykadla toho našeho řidiče, tak takhle budou soudit ty lidi, kteří si vyberou, jinak já tomu nevěřím, že by ho našli. Tam to je spontánní hnutí. Tady oslavujeme Jana Palacha, mimochodem v těchto dnech by mu bylo 70 let a ten bojoval proti okupantu. Ten 17-letý kluk, který tam udělal ten sebevražený atentát, udělal naprosto stejný čin. On udělal a bojoval proti okupantům. My musíme říkat, že NATO, Spojené státy, včetně českého kontingentu, jsou okupační vojska, která nemají v Afghánistánu co dělat. Podíváme se do Spojených států. Tam se slaví 12. nebo slaví, je tam pěta 12. srpna. Před rokem došlo k násilí v Charlottesville. Trump uvedl, že odsuzuje veškerý rasismus. Americký prezident Donald Trump v sobotu uvedl, že odsuzuje všechny druhy rasismu a násilných činů a přitom vyzval, abychom sdíleli jednotu před výročím pochodu běložských nacionalistů v městě Charlottesville ve státě Virginia, které bylo bohužel teda, kde bylo krvavé násilí. Tak a teď já bych jenom k tomu ještě mám jednu zprávičku, jestli něco chceš říct, tam došlo k zabití dívenky a zranění 10 obyvatel. Ale byly tam násilnosti. A byly tam násilnosti no, totiž, mezi skupinama. Zase jsme u Bělochu, toho. Tak... Tam jsou to bílí nacionalisté. Já bych řekl vlastenci. A podívejme se, jak to v té Americe a vůbec ve světě vypadá. Dokonce si nedávno tady četla, že jedna ta reportérka schválně na místo Běloch říkala Žid. Jo, ano, ano, protože slovo Běloch ve Spojených státech je pomalu tabu dneska. Jsou tam zpěvačky, černé zpěvačky, které, a to jsem četl na někým už před časem, které tvrdí, že zpívají pouze pro barevné a běloši tam nemají co dělat. A dokonce tam byla, jo a že dnes běloši, a to je důležité, běloši, kteří přijdou na její koncert a zakoupí si lístky dopředu, musí se zvednout, jít dozadu a pustit dopředu černochy, kteří si to nekoupili, protože to je dražší ten lístek. No a představte si, že spousta těch zblblých amiků opravdu šla hráči dozadu, aby neměla problém. Seděla tam jedna holka, bílá, a říkala, já nevím, proč bych měla chodit dozadu, jsem za to dala tolik a tolik dolarů. A víte, co udělala ta černá svině? Řekla, že dokud ta bílá holka nevypadne z toho sálu, nebude zpívat. Takže pořadatelé její vyvedli a ty bílí pitomci američtí ještě i těm pořadatelům tleskali. Je to rasismus proti bílé rase.
Tak a teď já bych se vrátila teda té kauze v americkém Charlottesville. Víš, kdo za to může, Vladimíre? Za to násilí, ke kterému loni došlo? No Bílý. FBI obvinilo Rusko z, organizování loňských protestů běložských nacionalistů v americkém městě Charlottesville. Vyšetřovací úřad FBI je přesvědčený, že Rusko se podílelo na organizování protestů běložských nacionalistů v americkém Charlottesville 12. srpna 2017. V rozhovoru pro CNN to prohlásil člen komory reprezentantů amerického kongresu Thomas Garrett. Před pár měsíci jsem byl přítomný na briefingu ředitele FBI za zavřenými dveřmi. Kromě jiného jsem se ho zeptal, zda je Rusko zamíchané do organizování protestních demonstrací a rozmíchávání nepokojů v Charlottesville. Dostal jsem odpověď, že ano, řekl kongresmen a podtrhl, že tato informace není utajená. Thomas Garrett pre CHH zdůraznil, že Rusko se do organizování nepokojů v Charlottesville míchalo, aby, jak přizvukoval, poštvalo Američany proti Američanům a zpochybnilo důvěru vůči západním demokraciím. Takže to je část článku z SK zprávy. Paní Victoria Nuland jí to ujelo, protože ona se jak ráda napila, pak si neviděla do pusy. Taky ujelo, že kyjevský Majdán Spojené státy stál a CIA stál 5 miliard dolarů. Já jsem nikde neslyšel ani ze strany Spojených států, že by Rusko investovalo do podobných akcí někde v Americe. Naopak, na našem mainstreamu byla dokonce informace bývalého šéfa CIA, že Američané ovlivnili volby v 80 státech světa a ještě se tím vytahovali. Takže já čekám, kdy ti naši pan Štětina, nebo pan Dinsbír, nebo další, nebo pan Halík, nebo já nevím, tyhle ty další individua, kdy obviní z tohoto letošního sucha Vladimíra Putina a Rusko, že tam má přístroje na ovlivňování počasí, protože to je pozůstatek socialistického Sovětského svazu, který přece zpíval Poručíme větru dešti. Mám takový pocit, že asi nejenom pocit, že ruská stopa je paranoia Američanů. Ano. A teď se podíváme na jinou ministryni obrany, a sice německou, a její hloupé řeči. Rusko nebude trpět rozhovory z pozice síly, oznámil to ministr obrany Sergej Šojgu během rozhovoru pro televizní stanici Russia 24. Tímto způsobem okomentoval prohlášení německé ministryně obrany Ursuly von der Leyen, která v dubnu mluvila o nutnosti zavedení přísnějšího kurzu ve vztahu s Ruskem. Šojgu ve své německé kolegyně doporučil, aby zavzpomínala na minulost. Po tom, co Německo napáchalo v naší zemi, si myslím, že by se ještě dalších 200 let tímhle způsobem nemělo hovořit ani se chovat, oznámil ruský ministr obrany. Ministr také připomněl, k jakým důsledkům taková prohlášení dříve vedla. Zeptej se našich dědečků, k čemu to vede, když jednáte s Ruskem z pozice síly. Určitě vám budou mít co říct, zdůraznil. Šojgu také oznámil, že i přes to všechno je Rusko stále otevřeno jakýmkoliv kontaktům a rovnocenné spolupráci. V poslední době některé evropské země vyzývají k budování právě takového dialogu z pozice síly. S podobným prohlášením přišla kromě Leyenové i britská premiérka Theresa Mayová či estonský ministr zahraničí Sven Mikser. Já bych připomněl paní Leyenové slova jiného ministra z německé vlády o stavu Bundeswehru, když ze 26 letadel Eurofighter jim lítají 4, když mají nefunkční tanky a
nakonec řekl ten ministr, že stav Bundeswehru je nebo je schopný. To má na triku tato paní ministrině. Místo těchto slov by si měla udělat pořádek ve svém rezortu. A ještě jeden takový dodatek. Oni vždycky si všichni mysleli, že Rusko je kolos na hliněných nohou. Vlítli tam a ty hliněné nohy je pořádně nakopli a vyrazili. A bude tomu taky příště, jestli tam někdo vlítne. Ano, takové choutky jsou tady pořád. Takže podíváme se do Manchesteru, do Anglie. Je tam 10 zraněných a policie tápe, co se vlastně stalo. Ve čtvrti Mosside v britském Manchesteru se v noci na dnešek střílelo. Hospitalizováno bylo 10 lidí. Jeden ze zraněných je v kritickém stavu. Několik hodin před incidentem začal v ulicích karibský karneval. Policie byla přivolána asi 2 hodiny po půlnoci. Vypálit ze zbraně v takovém davu je naprosto nezodpovědné, řekl Wasim Chowdhury z manchesterské policie. No tak je to takové anglické jméno. Lidé na ulicích slavili po prvním dnu karibského festivalu, který se ve čtvrti Mosai koná od 70. let minulého století a každoročně přiláká tisíce lidí. Ani po tomto incidentu organizátoři festivalu jeho program nezměnili. Na bezpečnost bude dohlížet více policistů. Tato čtvrt byla od 80. let nechválně proslulá alkoholem, drogami a násilím. V posledních letech se ale situace zlepšuje. Manchester má za sebou atentát, při němž loni v květnu Brit libyjského původu zabil 22 lidí. Nejmladší oběti bylo 8 let. Tolik Manchester. Komentář jediné slovo. Karibský karneval. Prosto jasný, kdo se tam především vyskytoval. Proto tam taky stříleli. Tak to určitě. A podívám se, ono toho obohacování je samozřejmě mnoho, mnoho. Ještě jsem chtěla, tady mám jednu zprávu, že útočníci v klubu v Ženevě surově zbyli 5 žen, jedna je v komatu. Je to zpráva ze Středoevropana. Švýcarsko je v šoku kvůli brutálnímu zbití 5 žen před nočním klubem v Ženevě. 2 z nich jsou zraněny. Těžce, jedna dokonce v komatu. Jedna svědkyně řekla médiím, že krátce před útokem s jedním útočníkem mluvila. Byl tam jediný o berlích, to bylo nezvyklé. Berlemi pak měl ženy být. Podle svědkyně byl ze severní Afriky, okolo 20 let svalnatý s melírem ve vlasech. Celé jistě nebyl ze Ženevy. Lidé v klubu prý z ničeho nic běželi k vyhazovačům, že někdo bije ženy. Když ochranka dorazila, 2 ležely na zemi v krvi. Původně prý na ženy útočil jen jeden muž, když jim ale šli další návštěvníci klubu na pomoc, přidali se k němu jeho přátelé, začaly být i ostatní ženy. I když už byly ženy na zemi, kopali je a byly do hlavy, do útočníku se pak pustili 3 kosovští Albánci, kteří je zbyli a ti utekli. Podle svědků z místa čina ujeli v autě s francouzskou poznávací značkou, tedy podobný případ jako před časem v Praze s údajnými Nizozemci, ze kterých se vyklubali Turci, kteří jen v Holandsku žijí. Středoevropan před časem informoval o podobném případu z Německa. Dívka v klubu ignorovala návrhy Afričana a ten ji za to pobodal. Další takový případ se stal ve Švédsku. Dívka neprojevila respekt a dostala lahví do obličeje. Já bych ještě připomněl, že ty berle tam neměl kvůli fyzickému handicapu, ale zbraně. Potom utekl, samozřejmě. To byly zbraně. A tady aspoň vidíme, že jsou to lidi, tyhle migranti a tyhle nelidi, kteří se vůbec ničeho neštítí. A čím dřív se jich Evropa zbaví, jestli chce přežít, tím líp. Tak a teď tady bude návod, jak se nechovat. Je to poslední zpráva. Jezdíte rádi na Kanárské ostrovy nebo tam chcete jet? Policista v civilu zachránil na Kanárech britskou turistku, kterou chtěli znásilnit 2 Maročané. Další případ, ve kterém figurují násilníci z Maroka a bezbrané britské turistky, měl tentokrát na Kanárech
Kanárských ostrovech šťastný konec. Policista, který měl po službě se u rezortu Playa de las Americas na Tenerife proháněl vlnami na surfu, když slyšel ze břehu ženský křik o pomoc. Žena britské národnosti udělala chybu a v baru se dala do řeči s Maročanem, kterému kývla na to, že se půjdou projít na pláž. Jenže na pláži se objevil i další Maročan a žena pochopila, že bude znásilněna. Proto začala křičet o pomoc a k jejímu štěstí byl poblíž rytíř zachránce. Ale ne na bílém koni, na surfu. A nebyl sám, byli hned dva. Když se dvojice záchranců vynořila na pláži z vln, Maročané se pokusili bojovat, ale proti dvěma bílým mužům ve formě neměli žádnou šanci. Ti je přemohli a zadrželi do příjezdu uniformované policie. Ta na místě zjistila, že jeden z Maročanů měl být už dávno ve vězení a druhý ilegál zase v deportačním centru. Zachráněná Britka po podání výpovědi odletěla zpět domů a měla velké štěstí. Neměla velké štěstí, ona byla totálně blbá. Ona si myslela, že si půjde užít s jedním Maročanem a teprve, když tam přišel ještě ten druhý, tak začala mít strach. Protože normální člověk by se s těmito lidmi za prvé nebavil a za druhé v noci jít s ním na pláž, to musí být člověk totálně ve spodu sebezáchovy anebo ovládaný chtíčem. No tak já to říkám jako takový návod, jak se nechovat. Ano, jak se nechovat. Dostatečně obezřetný. Ano. Takže vážení a milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv. Já se s vámi loučím, ještě vás pozvu na článek od Petra Žantovského. Je tentokrát zajímavý, takže jsme načetli a já vám tímto přeji příjemný poslech. No a brzy nashledanou a doufám, že už i ten můj hlas bude trochu lepší. Dnes jsem trošku zápasila, takže se omlouvám. Já vám přeji taky dobrou noc nedělní a šťastné vykročení do pondělního rána. Nashledanou.